jsem tu. Nech to na mě. Já tě slyš, mluv! Sláva je na dosah! Ano, mistře? Jaká je tvá vůle? Co? Tak do toho, jen pojď, teď hned! Přeješ si? Jen se vyslov. Ukažme jim svou odvahu! Co chceš?
Dost! Připraven. No jo. Co je? Zabíjení je o moc zábavnější. Já tě slyším. Ukažme jim svou odvahu. Oblud je nejlepším vítězstvím. Ne, malej brouk. Co bys rád? Měl bys spát. Co pak bys chtěl? Za chvilku to tu vyčistím. Zabíjení je o moc zábavnější. Ukažme jim svou odvahu. Čekám na rozkazy. Co potřebuješ? To bych řekl. Myslíš, že za tebe udělám špinavou práci? Čekám pokyny. Jsem tu. Dost! Já tě slyším. Teď to udělám. Jsem tvůj člověk.
Uvidíme, co se dá dělat. Mluv! Zabíjení je o moc zábavnější. Učinil, se mnou přichází peklo. Do práce. Tak do toho, jen pojď, teď hned. Ano? Co bys rád? Co? Koho praštit? Ukažme jim svou odvahu. Jako by to uměl zase. Teď to udělám. Co moc, to je hračka.